Zdravím všechny pokojové nadšence, mé jméno je Hobbyčkářset a já vás vítám u dalšího Pixelmonu. Tentokrát neuvěřitelná věc je tady se mnou. Čokoládka. Nice, bro, přesně čekal jsem, co úplně je tady prostě se mnou Čokoláda Jark, prostě. Čokoláda Jark, bro, čokoláda. Můj hnědej kamarád. Hej kámo, to byla, můj hnědej prostě skýr, můj černý kamarád, no, tak jako musel jsem, sorry. Čokoláda, sakra, dokonce i rozbalená už. Jo, a já bych si kousnul, ej, můžu si kousnout? Ham, ne, to máš zabalenou ještě, to máš polovině zabalenou tu levou ruku, i pravou vlastně, takže já si kousnu do hlavy. Dobrá hlavička, dobrá. Ok. A jak jste, já jsem, vy jste tak strašně neuvěřitelní lidi. Já jsem se koukal teďka, ty vole, na to video, tam je kolem 200... Kolem 200 lajků. Není možný, abyste na Pixelmon Reborn dali přes 200 lajků. To prostě není fyzicky, ani psychicky, ani prostě technicky, ani prostě, ani pokémonsky prostě. Není prostě možný, ty vole. Ale je to tak, ty vole. Jste neuvěřitelný. I'm done, píčo. Hej, dal jsi to špatně, tu... Tady to. Protože to má být takhle. Dobře, škr. Škr, no, jsi hrozný škr, ty vole. Takže lidi, ano, hrajeme teďka Pixelmon Reborn. Založili jsme nový server. Je pro varezáky, takže normálně stačí akorát stáhnout... Proč je to napsat škr, škr? Stáhnout technický modpack, který... Launcher modpack, který máte v popisku. Videa a můžete tady hrát s náma, ano, říkám ještě jednou, je to Provarez, udělali jsme to schválně Provarez. Ano, všichni, nebo hodně, většina psala multiplayer, někdo i psal, hodně lidí tam taky psalo, ať založíme nový server, ano, máte to tady, je to tady prostě a je tady se mnou i Jark, neuvěřitelné, takže jsme Jsem se s Hobou domluvil, že si můžu postavit vlastní baráček a nebudeme do toho kecat. Ano, ale ty jsi mi taky něco slíbil, Jarku. Ano, to jsi to pořád platil, ale to tady rozebírat nebudeme, škr, škr. Počkej, co nebudeme rozebírat? To druhé, co jsem ti slíbil. Co druhé? Ty money, bro. Jaký? Ne, to jsem nemyslel, ty debile, já jsem myslel to VIPčko. Můj hnědý kamaráde. Můj hnědý příteli. A to je tak, že vlastně se tady budou jmenovat úplně jinak VIPčka, než tady bylo vlastně, když jsme měli... než jsme měli New Generationy, tak tady vlastně... Tak se budou prostě VIPčka jmenovat úplně jinak. Jo, a to podle mě. Jinak lidi, co tady měli Premium, nebo tady byli měli Basic a Hera, tak všechno se jim vlastně... Tak to tady pořád zůstalo. Ano, takže všechno... Takže pokud tady máte Premium nebo hra, si o to napište, tak připojte se na server. A máte to. A napište msg, hubičkář, škr a ono vám to přepíš na to nový Premium. Přesně tak. Nebo na to nový VIPčky, které budou. Přesně tak. Jinak teda hrajeme, ano, Pixelmon Reborn. Ano, a 1.10.2. 10.2 je to samozřejmě. Nevím, jestli by... The fuck? Hej kámo, pojď sem. Pojď sem, topni se na mě, kámo. Tady máme první mega evoluci, hej. Mega Garados, ty kokot. Jsem se toho zlek, Jarku, pojď sem. Vidíš to? Pojď sem, kde seš? Počkej. Dělej, tepni se na mě, honem, šup. Nezmizí, vidíš to? Byl se. Kámo, ja. Kurva, to je strašně velký píčo, to by se nevyšlo do pokojíčku. Kámo, to je mega Garados, kámo. Hej, otázku, Hobo. Ano? Můžete mít vlastní akvárko s Pokémonama? Jo, můžeš mít, ale... Kurva, tak to chci, kámo, mít Garadose poko... Kámo, no má... Ve akvárku. Akvárku, ano. Ty krávo, mega Garados, ale počkej, hey, ale... Ale ono kámo... je tady docela blbý to, že ty mega evoluce můžeš vyvolat jenom při souboji. Hej, ale kámo, proč se mi zdá, že ty Pokémon vypadají, ale fakt úplně, ale úplně jinak, než když jsem hrál já jedna desítku na New Generationu? Protože tohle je Reborn a tady ti Pokémoni vypadají trošku jinak, trošku líp a
A tady ty mega evoluce tam vůbec nebyly, tady ty, hele. Kámo, to vypadá strašně skvěle, kámo. Já mám otevřenou pusu a říká, dej mi ho do huby, dej mi ho do huby. No, možná ne. Dám ti ho do huby, dám ti ho do huby. A teď se nejká podívat, prostě já otevřenou tlamu, tak asi jako nevím, co mu chybí. Jo, jo. Ale lidi, nám říkám ještě, že semka potom budeme přidávat různý pluginy. Jako například tý kapitátor, který chci prostě, ten tady prostě bude, ať jo nebo ne, prostě bude. Prostě škr škr. Škr škr, přesně tak. Prostě bude. Ježišmarja. Jako povíš, jak jsme se dohodli, že dnešní video se bude jmenovat. Škr škr? Ne, čilování cicičku, bro. Jo, čilování cicičku dneska. Dneska jsme si totálně čilovali cicičky, lidi, to je úžasný. Jak lidi všichni, co jste kluci, tak teď vemte do ruky své cicičky. A hezky si je s nima. Hezky si je počilujte. Hezky si je prostě počilujte. O ne ne! To si děláte prdel. Teď mi to jeble. Jebe mi to prostě, že tady jsou mega evoluce a jebe mi to, hej. Ty mega evolucí to jebe kámo nejvíc prostě. Kámo, tamhle vidím mega Mewtwoa. Nedělám si prdel. Vidím tady prostě... Mega Mewtwo. Já mám prostě lagy, mám já, že ty nejsi jediný, který má prostě lagy a to mám jako kámo novej počítač. Jako kurva, kurva, lagy, kurva, kurva. A to prostě dozvíjí GTA 5 a 6. Hej Jarku, prostě port na mě, port na mě prostě, port na mě, Mega Mewtwo jako sviň, úplně úžasně vyčilený s cestíčkama. Počkej, mi nefunguje to. Čuč na mě, ty vole, nebo čuč na to, ty vole, to fakt jako takhle najít, to je prostě úžasný, toto, ty vole, fakt. Vidíš to taky? A? A tepnul ses na mě? Ne. Jeseš? Ty už zase dole server, ty pičo? Oh shit. Hej kámo, jakmile já dostanu lag, spadne. OK, jsme zpátky, protože nám to trošku jeblo a se mnou chce bojovat nějaký Purlion. A já jsem si všiml, že na sebe musím dát bedry a FPS. Což je vlastně menší stadium tady tý kočky napravo. Jasně. A já ho chci asi chytit. Asi jo, asi jo. On je docela dobrý jako ta kočka, takže... Jo, okay. Great ball. Jinak, já se tak trošku přiznám lidi. Já jsem od týho, co jsme spolu zubem točili Pokémony, což je tak cool, ale to ne. Všechny tě roku, jsem ty Pokémony jako fakt se zase nezap. A tím pádem to značí jedinou věc. Nevím nic, jak se to dělá. Jinak lidi, ještě než když tady ještě opravuju, abyste viděli, že jakoby, jak to, že mám ty Pokémony a takhle, je to vlastně to, že budeme tady mít samozřejmě kity různý. Ano, kity tady budou různý. A že mám jeden Master Ball, tak to je jenom proto, že jsem YouTuber. On je totiž YouTuber. A stejně tak vlastně, tak Master Ball bude mít i ten nejvyšší rank a podobně. Ano, ano, přesně tak. A tak podobně, a tak vůbec. To pak určitě dohodneme, jak to budeme chtít. Přesně tak, přesně tak. Ale určitě pokud máte třeba nějaké nápady, co byste dali nejvyššímu nebo nejnižšímu prémiumku, tak určitě pište do komentářů. Určitě. My se velice rádi necháme překvapit z vaší inteligencí. Jenom... Jarku, Jarku, prosím tě, žádný... Žádný reakce. Znáš se. Na co, jak to dopadá. Oh yeah, a já ho mám. Ty ho máš? Já mám taky kámo, ale. Fakt jo, jsme dobrý. Ano, ano, mám ho hej, taky, co bro. To je? Hej kámo, mě se tady nečetla textura. Mě tady chybí půlka mapy. Dobrý. Hej, dobrý. Já tady nemám půlku mapy. No, LOL. Hej kámo, já vidím ty. Jo, vidím jeskyně. LOL. No, tak to nezneužívej, dej F3A, vole. F3A? Ano, F3A na jedno. To neznám. Dobrý, díky. Paráda. Tak, ukaž mi, co máš za Pokémony, kamaráde. Pičo, Matkypa. Hezký je Matky. Tak malej, že utíkáš. Hej, podívej, co mám já. Charmeleona, Charmandra, který má 9. level. Krásně velký Charmandra. A pak mám Purliona. Což je takováhle kočička. Ej, ty si se mu chceš dělat zápas, nebo co, do prdele? Nechci.
tak jo, tak pojď, škrš, škr, a cep. OK. Aspoň uvidím, co má za to, za... Dostaneš one tap smrde. Ježíš, on má hrozný útoky, on má fakt hrozný útoky. Hypočky, děláš si prdel? Já tě s ním zabiju? Děláš si prdel? Jako... A už jsem se lék, dobrý. Tak pojď. Škr, one tap. Škr, one tap, no. Dal jsem ti one tap, no. Hej, ale nemáme poke heal, jakože. No, počkej, co blbnu. Lomeno. Poke heal! Oh yeah! Pojď ještě jednou. Pojď ještě jednou. Ještě jednou, ještě jednou, ještě jednou. Pojď. Jo, dokraftím. Pojď, já chci ještě zápas. Krr, škr. Tak. To trgán. Já se chci vyexpit toho kočičáka, víš. Jo. Nejdu mě tolik, to je nefér. Sorry. Jau, ne, to bolí. Jsi, kurva. Hej, to bolí. Ty šmejde. Ale to, co děláš, ty mě taky. Já musím najít nějakýho normálního protivníka, sakra, tohle je hrozně jednoduchý. Dík, no, vole. To si budu pamatovat, vole. Prostě, lidi, pamatujte si, nikdy nebojujte proti čokoládě. Vtipnej, ne, nějakej, vole. Dneska trošku vtipnej, no, hele, 46 to je moc, asi, hele. 15, a nebo, ale jo, dáme si 15, pojď. 15 se musí, že jo? Že jo, Jarku? Moc rád mi zvu, že tady tu sérii ukončíme s tím dílem, Kapanelo 3. Jako, no, To bych asi nedal. Jako, já myslím, že jako stej díl bychom mohli dát. Ale jako, že bych to ukončil s tím dílem, to ne. Jo, jasně, 3000, vole, viď? Jo, třeba tím, no, to by šlo. Ulice, vole. Já myslím, že tím by to šlo. 3000 dílů, bro. Děláš si prdel. Ne, já chci run. Yes. Run? Ty pič, ty pizdo. To byl silný jako bake, to byl fakt. To byl fakt jako silný jak bake, ty vole. Hej, já jdu tady trošku expit, jakože jo. Nevím jak ty, ale já bych chtěl trošku lepší útoky. Dobré, bro. Ty nejdeš? Ty jsi totiž včera řekl, kámo, že když dikobraz může být růžovej. On začal hořet. Krškr. Tak já byl růžovej, bro. Okej, teď si vezmu toho kočičáka. On mi ho zabil na ránu, ten parchant! to je ta karma, bro, to je ta karma. Ale dostal jsem jako odměnu slime ball, takže aspoň něco. Aspoň taková ta... Cena útěchy, co tomu říká. No, cena útěchy, no. Říká se tomu, Jarku, cena útěchy, takže... Jako nic jinýho, jo? Jenom cena útěchy prostě. Chill, jo? Chill. Dobré, slečno. Nebuď škr, Jarku, nebuď škr. Já jsem škr. No právě, tak říkám nebuď, vole. Já jsem rád škr. To věřím. Jinak ty mega evoluce se tady docela spavnujou poměrně hodně často, takže se nebojte, že byste jakože nenašli. Najděte. Nebojte toho, že máme hobička všechny vychytat. Já? Ne, no. Já ne! Ty za koho mě máš, Jarku, ty? Co? Za hobičkáře, co píčo. Takový škr, ty ve. Jarku, jsi strašný škr. Krška. Hej, počkej, tak jo, teďka si... Purlione? A hlavně neskap, dobrý, neskapal na první. Říkám, neskap, vole. Tak, dobrý. Jsem dostal. Nějaký blok divnej a jo, taky nepotřebuji. Takže dobrý. A není tady prostě žádný Pokémon, ty vole, nějak se spavnovaj. Co to sakra? Pojď sem, tebe chci. Hej, pojď sem, ty šmejde. Ten je strašně rychlej, ty ve, ten hajzl. Hej, kámo, já bych chtěl děvky. A mám tě. A mám tě, ty hajzle. Jo, děvky a kaviár, co myslíš? Já bych měl do něj mlátit jiným asi, no, protože je to taky malý level, že jo? No, jasně, no. Dobrý.
Tak a teď pojď. Pokeball, leď. Pokeball, leď. No tak. No tak. Ne, to je Parchant. Tak jsem Pokeball, leď. Pokeball, leď. Ne, on se prostě leď. Nechce chytit. Já bych se taky nechtěl nechat chytit, že byl Pokémon, tak já nevím, co děláš, vole. Ty vole, on mi ho fakt zabil. Dává. Asi řek škr škr, bylo to hotový. Tě zabil na ránu, lanta. To se Growl. Tvé, Growl ne. Growl fakt ne. Jo, mám ho! Loaded, je můj! Já mám odna- Právě jsem chytil Loateda, jej! Co to do prdele je? 44, fuj, 44 nechci. Nechci 44 letou holku, jo? Ne, to je fakt to moc. To je taky asi nechtěl, kámo. To je fakt moc, ale podle mě co už jako. Je moc, na mě, na, na mě je to fakt docela moc, ale si říkám, no. Tak, já tady zabijím teďka jednu čtrnáctku. Vlkou čtrnáctku, bro? Jo, zabijím ji a zabil jsem ji, hej, dobře, já tohle nepotřebuji. A je hodně vlka ta čtrnáctka? To víš, to je ta nejvlhčí, kterou jsem tady našel, ty vole, vyviděl teda. Ty vole. Dobré, bro. Ačko a jo. Vím, že to můžu vědět, že je vlhká. Tak, výborně. Vím, že to vím. Vím, že díky době vím, že je vlhká, já mám. A mám nějaký saplingy. To se taky hodí určitě. A jo, počkej, tady jsem vlastně. Tady je vlastně nedotěžený strom. Jarku, jak si opovažuješ tady mít normálně nedotěžený strom, ty Parchante jeden. To je stejně jak si dopovažuju mít za přítelkyni. Přítelkyni. Couru. Ne. Hej, ona s náma teď volá a myslím si, že tady ta videa brzo skončí, protože zabije houbičkáře. Zase další Purlion, jeeej! Tady hoří. Video. Cože? Co prosím? Říkám, víš jak si holky na YouTube to farmí své Instagramy? No. To obo si na farmě vlastní Instagramy, vole. Dílíme si všude své Instagramy. Ježiš, z Purliona padají akorát ryby, to jdi do prdele. Pojď sem ty Parchante, hnedka si tady, lidi, já si jdu normálně fakt nafarmit všechny Pokémony, hej, hnedka na začátku. Jakože, pochytat první šestku, hej. První šestku? No, šestka. No, taky 14. Jako první šestka, víš co? No tak, tohle bylo fakt hodně blízko. To už bylo škr-škr. Jo, to už bylo škr-škr. Jednou a nic zase. Great Ball zkusíme, pojď. Jednou, po druhý. Já jsem tak strašně dlouho nehrál Pokémon. Ty vole. Parchant jeden. To je YouTube chat, sorry, omlouvám se všem, který si říkali, jak skončil Pokémon a mám ne. Nikdy. Mu chlapka hejtrs ty nikdy, kámo. Ještě jeden absorb. Tak dobrý, teď půjdeš kamaráde. Ale co mají hlavně mozky. Pokeball, leď. Máš hodně v hlavě mozky? Jednou. Ne, do prdele, lidi. Tak jo. Ne, ty vole, ty půjdeš teprve, ty vole. Jo, zítra. Až večer, vole, až večer. Až večer, okej, okay, dobře, okej, okay, připravím se, vole. Okej. Okay. Připravím se na nejhorší. On se prostě, on se prostě fakt nechce chytit žád nikdo, ty vole, tady. Já mě po monitoru leze skurvená mocha. No tak, yes, mám ho! Jo! Jo! Mám ho. Ty vole, tím, konečně, vím, konečně ho mám! Je tady je nějaká kejvka. Železo v ní není. Vede pořád dál. Dobře, a je tady železo, hej. Jak hobo, jak je to veselý jako s Enter Dragonem, tady tady není, nebo je tu? Já myslím, že není, když tady jako, že nejsou tyhle mobové. Monstra. Mhm, jasně. Mobové, já, no. Já, že bych chtěl endovajčku. Aha.
Takže mi chceš jako říct, že prostě Andrew Wajčko nikdy nebude mít ani maximálně se můžeš givnout, no. Ale to, my přece neděláme. Přesně tak, já jsem tady chtěl má Andrew Wajčko na vzpomínku Andrew Minecraftu. Andrew Minecraftu? No jasně. Ty jsi asi trošku jiný, jinde, viď, taky, hele. Dneska jo, bro. Dneska škr. Dneska škr, no je mi to jasný úplně, no. Dneska když viděl live fotky týmu střešničku, já mám již ráno hned po probuzení, jsem si zapal mobil a první se to vyskočilo týmu střešničku a já jsem nové live fotky. Ale hlavní je, jakoby za ten tenhle dnešní díl, tak je vlastně to, že jsme našli dvě nový jakoby mega evoluce. A lidi, já si myslím, jakože když jakoby máme tady ten server i pro vás, tak já myslím, že dnešní díl by si zasloužil nějaké to velké číslo v lajcích. Co myslíš ty, Jarku? Hele, já myslím, že jo. Hele, jelikož mám teď 160 FPS, jak si přijdu 130. Ne, počkej, to je málo, 120. Víš co, hele. Jakože lidi, tak vydáváte normálně jenom když chcete lajky. A minulé video mělo fakt, nekecám, přes 200 lajků, nevím jestli to tam ještě teďka a možná i víc. Každopádně si myslím, že právě proto by mělo dnešní video mít jakoby víc než stovku. Zase. No říkám, mám 177 FPS, takže 166 je moc, ale si myslím jakože. Podle mě není, kámo. Jakože natrhnutí, jakoby, jo, jako, hele, víte co lidi? Další video z tohohle, z toho modpacku, našeho serveru, tak bude, až překročíte hranici, kolik Jarku si říkal? 150 lajků, OK. Že lidi, 150 lajků a bude další díl z tajtýho našeho serveru. Jinak normálně tady můžete hrát, jo, jenom takový toto. Škr, prostě. Čete, pokud jste někdo z vás a odebíráte nás vlog, že jste sledovali se třeba naše první série z Pokémonů, tak pokud jste sledovali naše první série, tak dočete napište Story of my time. Story of my time. Mě zajímá, kolik lidí jako nás sledovalo předtím, víš co? Oh my god, co to je? Ježiš, to je 20, to bych mohl dát, hej. Počkej, kolik lidí svých odběratelů nás zná třeba od první série. Jo, to by mě taky možná zajímalo, no. Protože jako my už společně točíme od nějaký šesté série. Už je docela kurva dlouho, a možná i... Parchat mě uspal. To ne, kámo, tak od čtvrtý série. Jo, možná i, nevím, asi jo, od čtvrtý, no, to bude. Já myslím, že to je přesně od čtvrté, že jsem se přisral do nějakého dílu. Kapane, jo, no. Což zmetek, no. Škr. Hej, máš nějaký dřevo, bro? Jsi škr, no. Mám nějaký dřevo, no. Kolik potřebuješ? Hodně. Ty ten parchant prostě nechce skapat. Skapej ty jupe! On mi pořád ničí útoky, ten parchant. A zabil mě! No to ne. Babl. Tak jestli jste jdu profesionální player Pokémon Reborn, budem rádi určitě za nějaké rady. Protože já to hraju poprvé. To se neříká, Jarku. Jo, vlastně, sorry, já to vlastně hraju pořád. Včera jsem tady hrál s Radim a Mentem, bro. Hezky, já dostal. Tak dneska budeme mít i evoluci, lidi. Dneska budeme mít i evoluci. Jojo. Nidoran se mi vyvíjí. Oh yeah. Tak máme i evoluci, paráda. Jojo. Vypadá pořád stejně. Nidorino. Nebyl jinak, jakoby nebyl upravený. Jedinej, no. No okej, okay, Poké heal. Takže máme i evoluci dnešní díle, to je paráda. Já jsem si, že to je... Hej Jarku, myslíš taky, že to je paráda? Kurde blí, já tady šiška. Ty vole. To je největší paráda na planetě, bro. Já jsem úplně spadl do díry, říkal jsem si, do prdele, kam to padám. Hej, dobře jsi udělal, no. Jakože úplně, ale úplně totožnej vchod, jako... na série SPS, vole. A asi co mám zaplý na mobilu? Co mám asi zaplý na mobilu, bro? Sorry, ty vole! Počkej, tady máš ale ten... Jo, dík, bro. Víc toho nemám. Já si dám všechno ostatní semka dovnitř. A... Já myslím, že to nastaví někam přes off screen, abych nestavil. Off screen, no. Já si tady ještě zasadím pár aprikornů, aby mi trošku jakože vyrašili.
A mohl bych i ty berry, ale ty berry asi teďka nebudeme dělat úplně. Kam já je dám ty aprikorny? Já bych je dal sem, kam on tady je krásný místečko, akorát trávu trošku dáme pryč, tak. A dáme tenhle ten a takhle dáme dva. Tak, dobrý. A počkáme, jestli se nám teda vyraší co nejdřív teda, no. Tak, a výborně, máme to. Hej Jarku. To už jako vyrostlo? Cože? To už to vyrostlo, jo. Ne, co děláš prdel, ty vole, to bude trvat dlouho. Hej kámo, na, mám pro tebe něco krásného. Já máš růžičku. Ty si mě chceš vzít? Ano. Pičo. Počkej, na to potřebuji prstýnek. Prstýnek nemám, do prdele. Okej. Zase se uklidníme trošku a přejdeme to trošku nikam jinam, hele. To byla jim rutička, Jarku, takže nic velkýho, jasný, nečekej, pane. Jakože, víš co, takovej, jenom začínám, jako víš co? Mhm. Jasně, nový začátek prostě, no, škr. Bupsíky, cecíky teda. Zatím budou jen cecíky, jo? Bupsíky. Tak bupsíky nebo cecíky, teď je to jedno přece, ne? Tak, dobrý. Ano, to je dozvědět. Já nevím, to já přemýšlím, tyjo, co jsem to chtěl ještě dneska udělat. To, já tady pořád chodím tam a zpátky a přemýšlím, tyjo, co jsem chtěl ještě udělat, tyve. Vyčilovat cecíčky si chtěl. Jo, to je pravda. To je pravda. Určitě bych si chtěl. Jak se čilou v Minecraftu cestičky. Určitě bych jsem chtěl minimálně jeden díl věnovat jenom kopání, hele. Co teda to? Jakože. Kdybychom vlastně jenom jeden díl třeba minimálně dali jako kopáníčko. Ej, spadla ti tady to. No, ty víš co. Hovno. Trop. Tvoje pozadí. Pozadí tvého skinu, hovno. Příjemné, bro. Já vím, ty můj hnědej kamaráde. Kurva, nejsem černej do píči. Tak se podívej na svůj skin a pak něco říkej. Ne, vůbec nejsi černej, vůbec. Bože, no já myslím, že Grinche bylo dost. Že jo? Já taky myslím, bro. A že bychom to už dneska mohli teda ukončit. Něco jsme ukázali, někde jsme se sekli a u něčeho jsme zůstali. Ano. Co to má být, prosím tě. Jsme u toho, že tady máme píčoviny, no. Ano. Takže já to radši ukončím, než se dostaneme k nějakému špatnému, to radši ani vědět nemusíte. Chylování. Takže, ano. Bože. Bože. Takže doufám, že se vám video... Ty vole, on mě prostě nenechá doříct ani slovo. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu rád, když hodíte like, případně komentář, případně video budete sdílet a my se na vás budeme těšit u toho dalšího videa, no. A v komentář by si psal KP2 třídík. Mě by docela zajímalo, jakoby... What? Co to bylo za... Co to je za bug? Nevím, bro. What the fuck? Viděli jste to taky? Hej, co? Co to? Hej, sakra, vidíš to? A co to mám vidět? Ty to nevidíš? Ne. Tuto? Já do píči. Já mám boty na krku! Hej, what the fuck? OK. Boty na krku. Ano, boty na krku, nějak se mi... Ej, a jebe mi tvůj nick, kámo, já ho vidím úplně někde v prdeli. Dobře, tak bych to asi prešek fakt ukončil. Wow, to je úžasný. OK, kámo, lidi, já to dneska končím. Ty vole. To je úžasný tohle, to ještě ty boty na krku, no nekecej. Kámo, OK. O bože. Děkuji vám za sledování a uvidíme se zase příště. Mě by zajímalo jenom jedna věc a to, jestli bych měl pokračovat ještě dále na MC Titanu anebo jenom tady natáčet. Každopádně to by bylo všechno pro dnešní video. Hobiči s vámi a zatím čus! Papa. Loučíme se s mým hnědým kamarádem. Já ti zabiju.